Češi svým chováním na internetu něčím specifičtí? Řekla bych, že umějí poměrně dobře vyhledávat, dlouho tu už to trénují a tady v té zemi vždycky byla zdravá konkurence, nebo dlouho je tady zdravá konkurence, takže se v tom vylepšují nejenom samozřejmě na desktopu, ale i na mobilních zařízeních, samozřejmě v YouTube, protože vidíte, že i vyhledávání je dneska integrovanou součástí veškerého spousty internetových služeb. Co tak nejčastěji hledáme? Víme to. Já myslím, že záleží od koníčku, od zájmu, sport, kultura, jídlo, kosmetika. Vy jste přece šéfkou největšího vyhledávače, tak musíte vědět, co ti lidé nejčastěji v téhle zemi vyhledávají. Nevím. Nevíte? Já myslím, že není něco specifického, co Češi vyhledávají. V čem jsme velmi specifičtí, tak je online nakupování. My jsme e-commerceové království v rámci střední východní Evropy. Určitě je to skutečně odrazem toho, že v této zemi je spousta firem a šikovných inženýrů. To znamená, tady skutečně vzniklo podhoubí pro evropskou e-commerce. My z toho máme obrovskou radost. A tím pádem českému internetovému biznesu se daří dobře. Češi rádi nakupují na internetu, čím dál tím víc. A českému internetovému biznesu se daří dobře nejenom v Čechách, ale i po Evropě, případně po světě. Máme tady spoustu fantastických českých firm, které tady začaly a dnes prodávají své zboží v 60 zemích světa. Tak to je určitě pro českou ekonomiku skvělá zpráva. Já se omlouvám, teď možná trošku odskočím. Jenom máte vypnutý mobilní telefon? Mám. A jak často ho míváte vypnutý jako ředitelka Google? Zvlnění mám vypnuté trvale. Takže se mě prakticky nedá dovolat. A co vaše rodina? Rodina SMS-kuje, oni to vědí. A mobil v podstatě se snažím velmi omezit přes víkend. Neříkám, že ho úplně vypnu, ale to je zase čas, kdy to zvonění zapnu, protože mi volá mamka nebo mi volá ségra a já chci vědět, že mi volají. Takže snažím se o víkendu, aby telefon fungoval jako telefon a nikoli jako internetový zařízení geniální a přes týden, aby tomu bylo přesně naopak. Já si umím představit, protože vy jste skoro na všech sociálních sítích taky, že vyjdete jednak jako šéfka, jednak jako soukromá osoba ze studia, vytáhnete ten telefon a máte tam třeba 20 nebo 30 notifikací, včetně mailu a takovýchhle věcí. Předpokládám, že takhle to asi nastavené bude. Předpokládáte správně. A co potom uděláte, když jdete do práce? No, to je ta disciplína. Je to internetová hygiena? Je to velká internetová hygiena a je to samozřejmě velmi náročné. Je to každodenní boj ve smyslu, protože ten svět se mění, tam nejde nastavit jako pravidla a vydržet s nima 5 let. Takže je to opravdu vědomá práce na tom, aby člověk věděl, že hygiena je, digitální hygiena je prostě součástí naší každodenní existence, speciálně v mém případě, když teda dělám to, co dělám. A je potřeba s tím pracovat tak, aby na jedné straně člověk byl součástí toho světa, protože je potřeba mu rozumět, je potřeba ho znát. Ale za druhé, a to je důležité, aby se v něm nestratil a aby se pak nestratil sám v sobě. Snadno se ztratí děti v internetovém světě. Kolik hodin si může dovolit šéf ředitelky Google být na internetu, tedy syn ředitelky Google být na internetu? Máme o tom dlouhé diskuze. Aha, tak byla jsem tygří matka, jak mě jednou. 15 mu bude teďka. Ale byla jsem a jsem přísná maminka v tomto směru, takže jsem dostal první mobil ve 12 letech, to byla tlačítková Nokia ještě v tuhle chvíli, ve 13. To musel šílet. Nešílel. On prostě ví, že jsou věci, které má a pak jsou věci, které nemá. A my se snažíme, aby rozuměl těm důvodům, proč je třeba nemá, když je zbytek třídy má a to je v pohodě. Je potřeba, si myslím, že si se na tohle to připravit do života, čím dřív, tím líp. Že nemůžu mít všechno, co ostatní. Ale ve 13 jsme mu dali internet na mobil a vlastně proběhla debata na téma nechceme tě hlídat, zkus si najít svoji vlastní internetovou hygienu. Není to jednoduchý, tohle jsou věci, na které si dávej pozor, ale jediný přání na tebe, který mám, je, aby se hlídal čas, který na tom strávíš. A to je všechno. Prošli jsme si Web Rangers, takže nějaký základy o internetové bezpečnosti a o tom, jak se s internetem pracuje, jak se chrání soukromí a podobně, takový ty úplný základy, který by rodiče měli dneska se svýma dětma opravdu, opravdu velmi důkladně řešit. No a kolik hodin z toho nakonec vypadlo? Já myslím, že přes týden je to velmi omezený a asi bychom skončili u tak 1 hodiny v průměru.
O víkendu to může mít delší, protože má víc času, ale přes týden je to škola a sport. Takže vlastně a potom možná později večer občas i se podívá na nějaký to učení, takže přes týden je hodně aktivit a na ten mobil a na internet není moc čas. Já jsem pochopila, že máte digitální akademii pro ženy. Přesně tak. Můžu taky? Samozřejmě. A co se tam naučím? Naučíte se digitál. A když se naučíte digitál... Digitál, bavíme se o... Bavíme se o pokročilých digitálních dovednostech. Mm-hmm. To znamená umět vyhledávat v dnešním světě, který je zavalen obrovským množstvím informací, z nichž většina je nesmysl, nekvalitní, postavená na špatných datech, lživých informací a tak. Umět se v tomhle vyznat je velmi důležité. Ano, umět si nastavit... Měli učit děti ve škole, ne? Samozřejmě. A učí se to? V těch dobrých školách se to učí, protože v dobrých školách je dobrý ředitel, který ví, že toto je důležité a najde si učitele, kteří to umějí a rozumí tomu. Takže pokročilé digitální dovednosti jsou třeba schopnost pohybovat se právě na sociálních sítích a rozumět tomu. Je to schopnost ochránit si své vlastní soukromí. Vy můžete všichni jít na svůj účet Google a zjistit, které služby vlastně od Google používáte, co jsou všechno informace, které Google či Google v našem případě, které o sobě poskytujete a máte toto naprosto pod vaší kontrolou. No, to je otázka. Musím si stáhnout některé vaše softwary. Nemusíte. Takže věříme tomu, že v podstatě digital je velmi důležitý, velmi důležitá profese do budoucna. To dlouhodobě perspektivní profese. A v okamžiku, kde máte toto vzdělání, tak vaše cena na trhu práce enormně roste. V době, kdy já jsem začala studovat digital, tak to skutečně bylo o velkých sálových počítačích a programování na děrných štítcích. Tato doba je totálně pryč. Digital, my tomu takhle říkáme, ale obecně ten obor informačních technologií je nesmírně zajímavý. Vyřádí si tam kreativní lidi, vyřádí se tam spisovatelé, vyřádí se tam tvůrci různého obsahu, ano, programátoři, marketéři. Můžete dělat obrovsky diverzní práci, máte ji dobře zaplacenou, můžete ji dělat odkudkoliv po světě ve flexibilní časové době. To vám nabídne málo která profese a my se domníváme, že ženy jsou naprosto nevyužitý potenciál a talent pro tuto branži. A chceme podpořit všechny dámy, děvčata v této zemi, kteří věří stejně jako my, že digitál je budoucnost důležitá nejenom pro tento obor, ale pro všechny další, aby se v této oblasti vzdělávali a posílili svoji pozici na trhu práce. Teď jsem si pustila reklamu na Google asistentku, vlastně na sekretářku, která všechno za mě udělá a tak dále. Jenom jsem si říkala, co když vlastně Google neslouží mně, ale já mám posloužit Google. Protože v podstatě, kdybych jela po všech těchto servisech, tak vy o mě víte úplně všechno. Víte, jak se rozhodnu při volbách, budete vědět prostě, kam budu chtít jít do restaurace, podle toho mi taky asistentka tu restauraci nabídne, bude vědět, co mě baví, tak mi podle toho nabídne, jak si příjemně strávený večer v kině nebo v divadle. Nestratí takhle jednou lidstvo svobodnou vůli? To jsou velké otázky. Ano. Takže ta první je, že zaplať pánbu za konkurenci. Protože je tady spousta jiných vyhledávačů a spousta jiných služeb. Vy jste největší. Pardon, já si myslím, že kromě Facebooku žádná celosvětově fungující organizace nemá tolik dat k dispozici jako Google. Já nevím na počet dat, ale vy máte spoustu velkých společností. Amazon, eBay, Yahoo. Ale to nejsou komplexní společnosti. My se na to nemůžeme dívat z pohledu Čech, protože žádná z těchto firm tady skutečně neinvestuje a nepůsobí. Ano, v kontextu toho, že by tady měli lokální tým a lokalizovali by v takovéto míře své služby. A jsou to světoví globální hráči a v tom internetovém biznesu většina těch internetových společností se pohybuje primárně na těch velkých trzích. Ano. Takže internet je neskutečně konkurenční prostředí a těch velkých hráčů je tam poměrně hodně. Ano, to je první věc. Druhá věc je, že protože je tam konkurence, Yahoo je obrovský vyhledávač v Americe do dneška. Máme tady, v Čechách máme a vždycky jsme měli velmi silný lokální vyhledávač. Zmínila jsem Amazon, zmínila jsem eBay a tak dál. Podstatné je, se domnívám, aby si uživatelé uvědomili, proč a jakou službu využívají a aby si ohlídali, jaká data za tu službu poskytují. Protože nezapomeňme na to, že před
25 lety, když jsme chtěli do knihovny, tak jsme za půjčení té knížky zaplatili. Když jsme si chtěli udělat rešerše někde, tak jsme zaplatili spoustu služeb, které dneska dostáváme. Dostáváme zdarma. Ano? No ano, ale to, já si právě co říkám, odevzdáváme, no, jsou data. Ano, ano, naše osobní ale svoboda my, v podstatě. No, ale my si tu svobodu můžeme velmi hlídat. My, když budeme vědomí a budeme vzdělaní, ano, v té digitální gramotnosti, a proto tam tolik investujeme a proto o tom tak mluvíme. Když budeme vzdělaní jako uživatelé, tak s tím budeme nakládat opatrně. A to je přesně ten zakopaný pes, je potřeba ohlídat, aby vzdělání se v této oblasti vyvíjelo stejně rychle, jako se vyvíjejí inovace. A to je ta velikánská výzva, protože když budeme vědomí, tak se budeme chovat jinak, než když nebudeme vědomí. Takhle, i když to budeme hlídat, ta data jsou stejně u vás, že jo? Jsou tam. Nejsou, protože vy můžete opt-out, neboli vystoupit z celé řady dat, která Google poskytujete. To znamená, může to v některých případech znamenat, že nebudete moc používat některou službu, za kterou stejně neplatíte. To, že vy se rozhodnete, že tu službu budete používat někdy, může znamenat, ano, že společně s tou službou používáte data. Dám vám příklad. Třeba Gmail, ano. Gmail je velmi, je privátní, vaše privátní služba. Na to, aby vy jste měli Gmail adresu, nám v podstatě poskytujete v rámci licence určitá data a my vám garantujeme, že vám chráníme tento účet a že se nestane vaše e-mailová korespondence předmětem veřejné diskuze. Ano? Takže tam je mezi námi nějaká smlouva. Ve spoustě případech tato smlouva není. Používáte YouTube, používáte mapy, používáte Google Keep, těch služeb, které jsme dostali jenom do Čech, je zhruba 140 v Čech. Češtině. A většina, naprostá většina z nich je zdarma, takže je potřeba se vrátit zpátky na účet Google a mrknout na to. Já jsem se na to právě dívala, našla jsem tam nějaké aplikace ke stáhnutí, teď je nemůžu najít, omlouvám se, ale já bych vlastně hrozně ráda se dostala k té svobodné vůli, kterou vlastně já jsem začala, protože ono to všechno k tomu směřuje, ten život je teď tak pohodlný, že když mi vybere prostě Waze cestu autem, abych někde nebylo udělala, tak prostě jednou vybere i lékaře a jednou vybere i partnera, protože jsou to jenom algoritmy. To prostě už se to děje. Prostě, no jistě, prostě to jenom spočítá, řekne, hele, František, jo, a Pepa ne, jo, moje koncová otázka. Nebojíte se jako člověk, který spolupracuje na těchto systémech, že jednou lidstvo ztratí svobodnou vůli? Většina lidí vymění uživatelské pohodlí a veselá koťátka moc ráda za nějaké odklikávání a čtení obchodních pravidel. Helejte, víte co? Když mi nějaká apka vybere partnera, tak to ještě vůbec přece nic neznamená. Vůbec to neznamená, že se ho musím vzít. No to jo, ale když jste zvyklá, mi navigace nabídne nějakou cestu, no, tak to vůbec neznamená, že po ní musím jít. Ano, ta volba je v nás. Ne, a ta ne, svoboda, ne, o které se ne, bavím, je ne, vevnitř. Ne, je to tak, že svoboda je vevnitř, ale jenom u minimálního procenta lidí. A je to tak, že když vám ta aplikace vybere v průběhu 10 let vždycky dobrou cestu, tak nemáte důvod nevěřit, že vám vybere dobrého životního partnera. Prostě těm IT technologiím, protože budou funkční a protože mají vyšší inteligenci než my na základě daleko většího hodnocení dat, prostě jenom uvěříme. Takže já si Frantu klidně vezmu. Vaše volba. Já bych si to ošetřil.